Zdravím vás, vážení diváci. Já bych chtěla dneska přivítat úžasnou bytost, která se jmenuje Míla Lukášová. Mílo, já tě tímto moc zdravím. Děkuji. Je to dlouhodobá regresní terapeutka i umělkyně, která už 17 let lidi léčí, uzdravuje jim duši, dělá regrese. Jestli, Mílo, chceš něco říct o té své práci, máš možnost. Mm-hmm. Možná bychom měli asi říci, jak to celé začalo. Jak se to stane, jak že se výtvarnice člověk, dostala k regresní terapii. Začne zabývat takovým mystickým tématem, jako jsou minulé životy, protože mnoho lidí, když slyší regresní terapie, tak si hned představuje, že se jedná o jakési kino, že ten terapeut, za kterým půjdou, tak jim prostě jenom pustí film jejich minulých životů, oni jsou tak v pohodlíčku. Možná někteří tuší, že to nebude až tak úplně zábavný film, že to občas je trošku horor, takže si to tak prohlídnou a uleví se jim, vyřeší si tím nějaký problémy a půjdou domů. Tak to musím říct, že to je taková jedna z velkých iluzí. Regrese, jak později ještě vysvětlím, nejsou jenom o minulých životech. Ale ta cesta byla dlouhá. Na začátku jsem si možná taky trošku naivně myslela, když jsem se poprvé dozvěděla, že existuje regresní technika, že jsou to minulé životy. Mílo, ale ty toho děláš mnohem víc. Já tam jsem si to musela všechno napsat, protože ty děláš automatickou kresbu, odvádíš přivtělené duše, pomáháš lidem, když odchází z tohoto světa se smrtí. Děláš toho hodně. Tak vlastně všechno se to nabalilo na lidský příběh, s kterým pracuji. Já jsem na počátku hledala techniku, kterou bych mohla nějak reálně člověku pomoci. Protože první takový pocity štěstí a uspokojení, který si fakt pamatuji v tomhle životě, který vyvěrali někde z hlubokého asi prostoru někde ve mně, tak byly naplněný takovou vděčností za to, když jsem od někoho slyšela, ty jsi mi pomohla. Tak to byla taková veliká motivace, moc mě to nabíjelo a měla jsem chuť věnovat se tomu víc. A akorát jsem si připadala jako zahradník, který přijde do zahrady a má holý ruce. Žádný nástroj. A nebo zubař, který vidí člověka, který trpí s bolavým zubem a chápe, že bez správného vybavení vlastně nebude nic platný. Takže jsem tehdy docela dlouho hledala, který ten nástroj pomoci lidem bude dobrý. A musím říct taky, že vlastně trošičku šlo možná i o nějaké moje sobecké pohnutky, protože jsem viděla, že i v mém životě je spoustu utrpení a kam se podívám, tak všichni lidi, i ty nejbližší lidi, jsou schopni si tak strašně ublížit. A tak jsem měla mnoho otázek v sobě, ptala jsem se pořád proč, jak je to možný a co se s tím dá dělat, takže jsem hledala odpovědi samozřejmě i filozofickou cestou v různých náboženstvích, v různých ezoterických duchovních směrech. Hledala jsem pořád vlastně odpověď na to proč. A jakým směrem se ubíralo tvoje dětství, jaké jsi měla dětství, nebo kdy jsi začala takhle prostě vnímat, že to je všechno úplně jinak, než nám je tady vlastně ukazováno, než stělováno. Určitě jsem nebyla takovéto fenomenální dítě s nějakým velikým darem, to určitě ne. Vyrostla jsem v takovém jednoduchém venkovském prostředí a myslím si, že hodně velikou roli tam na počátku hrál přímý kontakt s přírodou. To je věc, která do dneška je pro mě zdrojem energie a veliký radosti, když s přírodou pracuji. Kontakt s matkou zemí si měla vlastně. Takže to jsem toho měla určitě od raného dětství. Pak přes neúplně jednoduché vztahy v té původní rodině, kde právě přišly první takový ty lekce, kdy člověk si říká, jak je tohle možný a proč si nejbližší lidi způsobují bolest. Tak jsem vlastně se tak trochu šokovaně rozhlížela, jak to tady na světě funguje.
Čeho si teda do dneška cením je, že někde ve mně byla velmi taková pozitivní jiskra. Já jsem si ji později v životě často musela uvědomit a připomenout, protože přicházely takové třeba veliké zkoušky. A vlastně v těch chvílích vždycky jsem si uvědomila, že někde ve mně něco věří, že to bude dobrý a že je tam nějaký vnitřní zdroj optimismu nebo radosti. I přes to všechno, že procházíš různou bolestí v životě, že se ti dějou různé věci, které tě trošku šokují minimálně a někdy velice zraní, tak vlastně najednou docházíš k tomu, že má něco smysl. A takže jsem určitě nebyla fenomenální dítě s nějakýma speciálníma schopnostma, tak to nebylo. Byla jsem trochu rošťák, určitě takový malý drak. A měla jsem tvořivost velikou v sobě, kterou jsem teda od dětství trošku si snažila rozvíjet. Měla jsem jednu věc, s kterou se setkávám často v terapii a ta je typická, bych řekla, pro velmi citlivé lidi. V noci jsem měla noční děsy občas, budila jsem se a za to jsem moc ráda a vděčná, že moji rodiče pro tohle zrovna měli pochopení, takže když jsem se v noci zbudila, my jsme žili v takovém zvláštním domě, polostrašidelném, chce se říci, na venkově, a když jsem se v noci zbudila hrůzou a potřebovala jsem se někde zachytit nebo jít někam do bezpečí, tak jsem se prostě dostala do ložnice mých rodičů přes takovou chodbu a mohla jsem si tam lehnout. Měli tam takový gauč a byla jsem vděčná, že jsem v jejich blízkosti, že je tam nějaký lidský teplo pro mě. A to je věc, s kterou se často setkávám i v terapii. Lidi se na mě často obrací, rodiče malých dětí, že se jim právě děje, že děti jejich se budí v noci hrůzou, mají různé děsy a tak. Většinou se dá předpokládat, že to dítě má možná více vyvinuté nějaké vnímání vnitřní. A protože děti mají velké napojení na svoje podvědomí, tak když se sem narodí ta duše, tak musím říci, že velmi často je trošku šokovaná tím, co se tady děje. A to podvědomí často začne vyplavovat ty strachy. A tak samozřejmě to dítě potřebuje někde najít v tu chvíli bezpečí nebo zázemí. A tak je fajn, když ten rodič mu poskytne nějakou ochranu nebo oporu. Tak se za to trochu přimlouvám. Ale určitě je fajn, když rodiče mají pochopení i proto, že možná, že tahle duše si sem přinesla sebou na svět nějakou vlastní zátěž, dejme tomu. A často je to vlastně nějaká nespracovaná smrt z minulých životů a ta se tomu dítěti vyplavuje v noci z podvědomí do vědomí a dítě se cítí potom ohrožený, cítí, že mu hrozí smrt, má obrovský strach z neznáma, se tmy a neumí si s tím poradit. Takže určitě je fajn, pokud je nějaký osvícený rodič a má nějakou možnost najít techniku, nástroj, kterým tomu dítěti pomůže. Kéž by těch osvícených rodičů bylo víc a víc, i když to vědomí se lidem už hodně probouzí. Já si myslím, že to můžeš za těch 17 let, posoudit, co pracuješ, určitě. Tak to můžeš posoudit, že opravdu to vědomí se. Já můžu říct, že dnešní děti mají daleko lepší a jednodušší příchod sem na zemi. Je tady daleko více vědomých rodičů. Ona je to vždycky výzva, když se vám narodí dítě. Samozřejmě by bylo velmi jednoduché, když bychom dopředu tušili, kdo přichází, s čím přichází, jak mu s tím můžeme pomoci. To se neděje. Je to vždycky velká výzva a zkušenost. Takže já úplně rozumím tomu, že pro mnohý rodiče, který ke mně přichází třeba i poradit se ohledně dětí, tak jejich dítě je vlastně zároveň obrovská motivace, aby sami ty rodiče začali na sobě pracovat a hledali ty odpovědi na ty otázky, proč. Že vlastně to dítě je a chová se jako barometr, že hodně zrcadlí těm rodičům to, jak se chovají, co k sobě cítí, jestli mají to srdce otevřené nebo ho mají uzavřenější. Určitě je to tak. A ještě bych řekla, někdy je taková tendence příliš paušalizovat. Jo. Nemám moc ráda takové ty knihy,
Když vás bolí zub, znamená to, že jste udělali tohle a tohle špatně. Škatulkování. Určitě to takhle není, protože za ty roky stovky případů, s kterýma jsem pracovala, mi ukázali, že každý máme velmi individuální tu cestu. Každý jsme opravdu mozaika různých věcí a nedá se přesně říci, aha, tak to je jasný, tady se projevilo tohle, tak to znamená, že v minulém životě ten člověk udělal přesně tohle. Není to tak. Mílo, a jak se ti podaří? Daleko pestřejší. Jak se ti podaří uvést dítě do regrese? Já s dětmi nepracuji často úplně přímo. Pokud se objeví rodič s nějakým dítětem, tak docela zvažuji, jestli to dítě vůbec je vhodné, aby do regrese šlo. Pokud to jde, dítě dobře komunikuje a velice dobře třeba formuluje ty svoje pocity, postoje, problém, který má a který chce řešit, tak není žádný problém. S dětma se dělá velmi hezky, ale ne úplně s malýma dětma. Pokud jde o úplně malinký děti, které ještě nemají schopnost moc komunikovat nebo vyjádřit přesně, co se děje, tak tam spíš se vyplácí pracovat s rodičem. Případně zase používám ještě další pomocné techniky, třeba Bachovy esence, který výborně na děti fungují a zabírají, a nebo třeba spolupracují zase s dětským kineziologem. Někdy taky jde udělat regresy přes dobře napojeného rodiče, který vlastně v tu chvíli dělá médium tomu dítěti. Ale tady v tom případě jsem velmi opatrná, protože velice často je to tak, že rodič si přišel vyřešit něco. Něco vyřešit, ano, ano. A tak jsem raději, když se dá pracovat přímo s tím člověkem nebo klientem. Nejmladší dítě, s kterým jsem dělala přímo regresy, byl chlapec asi z druhé třídy. A to ještě jsem se předem velmi ubezpečila, jestli je to opravdu jeho vůle nebo jenom nápad jeho maminky, že by si mohl něco vyřešit, co ho trápí a jí taky. A opravdu mi řekla, že s ním o tom mluví, protože ke mně chodila jeho maminka do terapie a že on již sám žádal, jestli bych s ním pracovala, že si sám čte knihy duchovní, ezoterické ve druhé třídě, to je fakt obdivuhodné. Takže byl na tu návštěvu vlastně u tebe připravený. Tak to bylo úžasný, ano. Protože on přišel a nejdřív jsem si říkala, tak nesmíš na něj tak zhurta, Mílo, tak budeme trochu za kamarády, tak jsme si tak chviličku jako zkoušeli povídat a on byl už takový jako nesvůj a já si pak říkám mu, že ty jako si opravdu chtěl ode mě nějak pomoci. A on mi říkal, jo, já jsem potřebovala, tak se všude koukal, tak po místnosti. A já říkám, dobře. A maminka mi říkala, že ty si čteš takový zvláštní knihy. A on, no, to je pravda, čtu. A já, no a ty máš takový dojem, že ta regrese by směřovala k tomu, co ty potřebuješ řešit. A on, ano. A jsem si pak říká, co tady z něj děláš, malý dítě, to je prostě vědomá duše. Tak mu říkám, tak mi prosím tě řekni, co potřebuješ. A on mi řekl, já potřebuji, abyste mě zbavila, mě pronásleduje takový zombí. Tak jsem si říkala, ha, že by postavička z nějaké počítačové hry. A tak jsem zkoumala zombí a říkám, mohl bys mi říct, kdo to je nebo co to je. S otevřenýma očima se pracuje s dětma na počátku určitě dobře. Až třeba později, když potřebujeme jít hlouběji a získám důvěru, tak to dítě si pak zavře oči. Ale on normálně s otevřenýma očima mi říkal, jo, on mě docela často pronásleduje, víš, a já se ho bojím. A já říkám, dobře, a je s tebou všude? A on povídá, myslím, že docela chodí se mnou skoro všude. A říkám, a je tady s námi? A on se takhle jako rozhlídl po místnosti a povídá mi, asi se vás bojí, stojí tamhle u dveří. Tak to bylo takový překvapeníčko. A opravdu se s chlapcem dalo moc dobře pracovat. On si vybavoval velmi dobře, kuriózně, velmi rychle svoje minulé životy. Šlo tam o jeden příběh karmický, osudový, provázanost s tou duší. Vlastně šlo o to, že v posledním jejich životě, kde se potkali, to byla druhá světová válka, přišli jsme na to tak, že chlapec mi říkal, jak jsem tam bojoval, tak jsem měl tu uniformu, kterou vydávám, když chodím s babičkou na hřbitov za dědou. A tam je takový pomník těm, co nás osvobodili. A ten, co tam je na tom pomníku, ten má úplně stejnou uniformu, jakou jsem nosil já.
tak mi to bylo jasný, na které straně barikády chlapec asi bojoval. A on mi řekl, a já říkám, a ty víš, v jaké jsi byl armádě? A on říká, já jsem vždycky byl na straně dobra. Tak jsem říkala, aha, tak to je jasné. Takže měl to jasné a tohle byl nějaký německý voják a bylo tam takový veliký drama, prostě, kdy sovětský osvoboditel plamenometem zapálil nějaký objekt a v něm uhořel tenhle ten zombí. Takže pak už jsme pochopili, proč je zombí, proč je ohořelý a co se tam děje. Taky jsme tady mohli vlastně s tím chlapcem ošetřit tu karmu. Došlo tam k odpuštění, vzájemnému pochopení a s takovým respektem se tedy domluvili, že už nepotřebuje ten zombí strašit toho chlapečka, že už je všechno jasné. A mohli jsme tedy nakonec přistoupit k tomu, aby tahle ta duše našla svůj klid. Takže to bylo fajn. Mílo, to jsou velice zajímavé zážitky, protože tobě těch lidí za těch 17 let, to by prošlo vlastně pod rukama opravdu několik set lidí. To asi takže jo. Ty příběhy jsou nesmírně zajímavé. Máš ještě něco? Já bych si co ještě navázala, možná teď jsme někde v té oblasti dětí a dětství, ano. Takže bych jenom trošku pokračovala. Ten svůj životní příběh bych vyprávěla směrem sem k nám do přítomnosti. Jsem na té časové stopě zvyklá pracovat chronologicky. Dá se říci, že vlastně přes nějaké tyhle ty moje vlastní prožitky nočních děsů v dětství jsem se poprvé setkala se strachem ze smrti a s takovým tím uvědoměním si konečnosti. A to je taky téma, který se velice často objevuje v určitém věku dětí. Taky za mnou chodí se radit rodiče, když najednou tříletý nebo čtyřletý dítě položí tu záludnou otázku, ty mi jednou umřeš, maminko. Jak na to odpovědět? A toť otázka. To je trochu těžký téma pro mnoho rodičů, tak se snaží z toho nějak vybruslit, dítě nevyděsit, přesto mu úplně nelhat, že jednoho dne asi to tak dopadne, ale to ještě za dlouho broučku, s tím se nemusíš vůbec trápit v tuhle chvíli. Pro mě to byly jaký první vnitřní zkušenosti a i vlastně první ty otázky, proč jako dítě, už jsem si je začala tehdy klást. No a vlastně potom jsem prožívala úplně normální vývoj člověka, který se tady rozkoukává na zemi, snaží se pomalinku uchopit sám sebe, uvědomit si různé svoje potřeby, podívat se na to, co mi jde, co mi nejde. A postupně, jak se ve mně vlastně ujasňovala ta kreativita, tvořivost, bylo fajn něco tvořit, bavilo mě to a dostala jsem jako dar do tohohle života velikou šikovnost manuální. Takže jsem docela rychle věděla, že rukama bych něco chtěla vyrábět, co by dělalo radost třeba druhým lidem. Tak jsem se nasměrovala na spíš výtvarné školy a když jsem ukončila potom vysokou školu, tak vlastně jsem už věděla jedno. Typický umělec ze mě nikdy nebude, protože mi chybí to výtvarnický ego. Takový to, že máte velikou chuť otisknout právě tu svou verzi, tady nějak zviditelnit v té materii a koukejte se, všichni chápete, kdo tohle udělal. Jo? Poznáte to na první pohled, že to je ten velký umělec, tak to jsem úplně to přesně nikdy věděla, nešlo. Že tohle mě nezajímá ani trochu a ani vlastně jsem si nebyla jistá, jestli to, co je ve mně, má až takovou hodnotu, aby se to takhle zviditelňovalo. Jo. To možná, že až tím vývojem dál jsem si začala uvědomovat, že je to součást takové té boží jiskry, toho božského aspektu tvořivosti. A čím dál víc si toho vážím, toho aspektu v sobě, moc ráda s ním pracuju, ale pořád mě ještě vlastně baví, aby ta moje tvořivost měla praktický dopad. To znamená, určitě jsem se zaměřovala spíš řemeslným způsobem, než ryze volné umění. Takže mě velice těší dělat cokoliv, co když někdo se toho dotkne potom ve svém životě, tak mu to udělá radost. Tak to mají ty typičtí pracovníci světla, lightworkeři, že prostě v sobě mají tak silnou tu touhu po tom světle,
že vlastně potlačují i nějaké ty egoistické touhy a opravdu kopou za tu pravdu a chtějí za každou cenu pomáhat. No, bylo to vlastně trošičku možná sobecký, protože se kolem mě děly takové ty zkoušky, jak se říká. Mým blízkým se děly těžké věci a občas se pak dostáváte do situace, kdy máte velikou chuť pomoct a zjistíte, mám prázdné ruce. Prostě nemůžu teď vzít do ruky ten správný nástroj a toho člověka reálně posunout tady z toho bodu, kde mu není dobře, někam, kde mu bude líp. Takže to byla veliká motivace vlastně hledat nástroj, hledat techniku. A tak jsem v době, kdy jste tady lámali režimy, protože když jsem ukončovala vysokou školu, tak vlastně jsme drsně, teď řeknu, udělali revoluci. Ale já jsem takový milovník svobody, takže bylo celkem úplně jasný, na jakou stranu já se mám kdy přidat. Stíž volnost a svobodu, jako většina z nás. Tak prostě to je základní, si myslím, dar, který jsme tady teď v téhle době dostali. Že máme svobodu, můžeme se vyvíjet. To je nádhera veliká a když se dívám zpět se svými klienty a i ve svých životech jsem se mohla podívat na časové stopě hodně daleko do minulosti, tak skoro není taková doba, kdy by lidi měli takovou svobodu, jako mají dneska. Samozřejmě to má za to. Zase svoje jiné stránky. To má svoje jiné stránky. Všechno, každá doba má svoje plusy a je minusy. To tak. Ale je pravda, že ten nárůst vědomí je tady asi takhle gigantický poprvé. Takový přístup k informacím, jako máme my teď, nebyl to nikdy. To je velký dár. To bylo vlastně vždycky pár vyvolených lidí, kteří měli přístup k informacím. Ano. Dneska to je nádhera, prostě dneska myslím, si že vygooglujeme. Každý si najde, co potřebuje. Přesně. A navíc každý má možnost se rozhodnout. Dříve jste jenom trošičku vybočili z řady, už vás to stálo krk. Tak to je moc fajn, ta svoboda. Takže vlastně, když se takhle měnily režimy, tak se tady otevřela také možnost různých kurzů. Takže jsem hledala docela dlouho různé nástroje, zkoušela jsem se dívat, jak fungují bylinky a tak. Mnoho těch věcí mě zaujalo, ale vždycky jsem cítila, že ještě to není ono. A tak asi 8 let to trvalo, než jsem narazila na regrese. To jsem na ně narazila takým hezkým způsobem. Byla jsem na přednášce paní doktorky Foučkové a co tam říkala, to ve mně odpovídalo všechno. Všechno ve mně rezonovalo a říkala jsem si, to je přesně ono. Nejenom, že je to nástroj, nejenom, že evidentně ten člověk tam má možnost jít do toho zkaženého zubu, vrtat tam, až kam je to potřeba odvrtat, spravit to celé a nemusí se určitě za tuhle práci stydět, protože každá takhle dobře udělaná práce musí mít prostě výsledek někde, ohlas v té realitě. A pak se mi taky trochu sobecky líbilo, že vlastně ten terapeut je u zdroje těch informací, co z těch klientů vysakují. Tak jsem si říkala, no tak to je prima, to já vlastně postupně zjistím, jak to tady všechno funguje a všechny ty moje proč už nebudou potřeba, protože já pochopím, co má jaký zákonitosti, co se jak odráží, co čemu předchází a co následuje potom. A tak jsem se hodně vlastně vrhla tímhle směrem, a protože paní doktorka Foučková nechtěla tehdy vyučovat žádné žáky v regresi. A já jsem opravdu se pomodlila, to už jsem si našla nějakou svoji víru, takovou vnitřní. Taky to nebylo tak jednoduchý, několik sborů evangelických jsem proběhla, než mě z nich vyhodili, protože jsem příliš svobodomyslná, tak vždycky jsem tam narazila na nějaká dogmata, která prostě mi neseděla. A neříkám, byla to úžasná inspirace. Spoustu moudrosti ke mně přišlo z příkladu života Ježíše. Úžasné zdroje poznání a moudrosti jsou samozřejmě zakotvené v různých náboženstvích. Později jsem potom směřovala více na východ. Buddhismus mi přišel daleko zajímavější v tom, že právě je velmi liberální a je. Poskytuje lidem možnost najít si svoji cestu. Všechno si takhle osáhala, vy. Takže jsem si našla nějakou víru, ale v té době, kdy jsem vlastně objevila regrese, tak jsem opravdu řekla Bohu, že jestli si přeje, abych tuhle techniku používala já tady,
jako jeho nástroj, tak ji přijímám a budu s ní pracovat. A jestli to nemá být, tak ji nechci. A tak jsem to tak odevzdala, jakoby. A asi za měsíc mi přišla pozvánka od někud, že existuje kurz regrese. Andrej Dragomirecký pořádal tehdy svůj úplně asi druhý kurz tady v Čechách regresních technik a moc mě to zaujalo. Řekla jsem si, budu velmi opatrná, protože si nejsem jistá, jestli je to všechno v pořádku. A když mě to zaujme a půjde mi ten nástroj do ruky dobře a zjistím, dělá se mi s ním krásně, je to radost, tak určitě bych ho používala. Ten kurz mě hodně dal, otevřel mi hodně oči a dostala jsem tam pár zkoušek, tak jak to tak bývá. Takže jsem vyfasovala v jednu chvíli, asi v polovině kurzu, chlapce, který se tam nějak rozjel nebývalým způsobem a předchozí žáček, který se učil regrese, ho dovedl do nějaké mučírny ve středověku, kde při tom mučení mu bylo fyzicky špatně a vlastně projevilo se to i v té přítomnosti. Ano, on si to odžíval v té přítomnosti. Takže jsem vyfasovala chlapce s kyblíčkem na klíně, do kterého průběžně zvracel. Tak to byl takový průbířský kámen, jestli u této techniky vydržím nebo ne. A mě to neodradilo. Neodradilo, to je dobře. Tak jsem vlastně s ním pracovala, trpělivě jsme zpracovali mnoho těch průchodů v tou mučírnou, pak už ani nezvracela, postupně se mu ulevovalo a ve finále mělo takzvané koncové jevy, takže byl takový jako vyzářený, vysmátý. A můj učitel tehdy se na něj podíval po dnu práce a povídá mi, no nevím, jak jsi to udělala, koncový jevy má, takže dobrý. Tak jsem byla velmi ráda, že jsem takhle byla oceněna a možná tím to bylo spečetěno. A možná Bohem. I tím ano. Se to vlastně tak spečetilo a ten můj učitel Andrej tehdy za mnou přišel na konci kurzu a řekl, hele, já bych potřeboval na další kurzy asistenta a myslím, že ty jsi ten pravý člověk. Jsem říkala, cítil, že... počkej, jako opravdu si to myslíš, protože já se na to rozhodně necítím. A on říkal, ne, já si to myslím. Tak jsem se spolehla na to, že ví, co dělá. A řekla jsem, když to tak myslíš a cítíš, tak jo. Takže vlastně jsme potom 5 let spolupracovali. To byla moc fajn doba pro mě, ohromné zkušenosti naberete. Je to... To je ta nejlepší škola. Úžasný, krásná škola. Ano. 5 let vlastně kurzů, kterýma prošli asi 500 lidí za tu dobu. Nebyly to vždycky snadné případy, takže o to větší zkušenost to pro mě byla. A já jsem vlastně do té doby se regresema neživila a skoro ještě celou tu dobu těch 5 let, kdy jsem dělala asistenta na těch kurzech, tak jsem všechno, co jsem dělala s lidma, co se týkalo regresí, tak bylo vlastně jenom taková služba. Mezitím jsem vlastně pracovala v chráněné dílně, kterou jsme založili s pár přáteli, protože jsem už po té vysoké škole začala dělat arteterapii s dětmi v Jedličkově ústavu a to je taky věc, která mě ohromně nabíjela a bavila. Tak jsem se vlastně postupně dostala až k tomu, že jsme si založili po revoluci pak vlastní zařízení a je to taky jedno z takových mých dětí, které už vyrostly a jsou totálně samostatné, někde fungují a dělají mi radost. No a postupně vlastně se na mě obracelo čím dál víc lidí s tou potřebou nebo prosbou o pomoc a tak mě nezbývalo nic jiného, než začít měnit ty struktury ve svém životě. A takže jsem se potom později stala poradcem a vlastně po asi 5 letech spolupráce s Andrejem jsme také došli do takového bodu, kdy už jsem cítila, že se spolu dál nevyvíjíme a že už si začínáme trošičku překážet a že s některýma věcma, který on vidí nějak, já úplně se nestotožňuji a tak jsem si řekla, dobře, tak tahle etapa musí skončit. A já jsem ten typ, co neodchází hned, tak jsem to ještě nějakou dobu zkoumala. A pak už přišly i nějaké zdravotní vesmír připravil obtíže, změnu. Abych si fakt všimla, že už je čas na změnu.
tak jsem to zkoumala, ty zdravotní obtíže, tak dlouho, než mě bylo úplně jasný, kam to míří a co se ode mě chce. Takže jsem se odpoutala od Andreje a vydala jsem se na cestu samostatnosti. Bylo to hodně zajímavý období, taky jsem si tam vyzkoušela i nějakou životní krizi a prošla jsem si takzvanou psychospirituální krizí, velmi složitým a těžkým obdobím, ale velmi užitečným, když ho máte za sebou. Tak vám vlastně se potom hodně vrátí, jo, protože... Jako potenciálu, myslíš? Protože vlastně tím, že protavíš se v té krizi, ano, když projdeš něčím naprosto neskutečným, velikou... Temná noc já duše, říkám, že by... určitě... Temná noc duše je velmi odpovídající název, protože v té chvíli opravdu jste v temnotě, jste sami. Bůh vám přijde jako nesmyslná iluze a konstrukce. I když se pořád ještě snažíte něčeho zachytit, nic nefungujete a vypadá to, že pravděpodobně směřujete k nějaké šílené destrukci. I to tělo začne vám přehrávat takové destruktivní programy, takže se začnete tak postupně rozpadat. A já jsem si jenom říkala, že možná, že to bylo v plánu mého života, ale trošku jsem nechápala, proč tak brzy. Bylo mi asi nějakých 37 let. A tehdy jsem měla několik takových spontánních vizí v tom pekle utrpení a izolace se občas něco prostě odehrávalo ve mně, kromě teda depresí a úzkostných stavů, které byly na denním pořádku a takového čehosi, co vypadalo jako únavový syndrom. Čili vlastně přišla taková fáze temné noci duše a to je taky velmi důležitá zkušenost. Dneska ji hodně úročím i v té své práci, protože často dělám průvodce lidem během takovéhle hluboké krize. A už vím, že všechno, co prožívají, jsem tehdy taky prožívala, už trochu tuším, jaká bude dynamika jejich vývoje díky té vlastní zkušenosti a jsem za to fakt vděčná, že tu zkušenost mám, ale musím říct, že kdyby mě někdo předem varoval, do čeho půjdu a mohla jsem si vybrat, tak si nejsem úplně jistá, jestli bych se pro tohle rozhodla. Je to náročný. Protože buď se bojíte, že se druhý ráno nebo druhý den člověk probudí v blázinci a o jeho životě budou rozhodovat neosobní lidé. A nebo že vlastně pro mě by bývalo to, že se ráno neprobudím, bylo spíš vykoupení. Takže já přiznám, že byly i večery, kdy jsem uléhala a prosila jsem o to, ať se ráno už do té temnoty nebudím. To je velice důležité období pro mnoho lidí, ta temná noc duše, kdy se potom určitě postupně pospojuje celý ten potenciál, který... Já tomu říkám, je to taková tavba ve vysoké peci. Je to tavba ve vysoké peci. A možná takových období ta můžete mít i více. Ale pokud to uděláte jednou pořádně, tak každá ta další krize už je lehčí, já říkám, jo, protože dobře překonaná krize vám vlastně dá novou vnitřní sílu. A tu se dál v životě už můžete opřít daleko líp, už to překonáváte, už víc chápete, co se od vás vlastně chce. Horší je, když jste v tom poprvé, nemáte průvodce a tápete strašně a říkáte si každý den, co jsem udělala špatně, proč já tady umírám. Za co tohle mám? Já jsem snad v minulém životě musela žrát malé děti nebo něco takového. A opravdu jsem to tomu provedla. Bylo moc těžký pro mě, ale užitečný. Takže ta krize vlastně tehdy proběhla, trvala asi 2 roky, 2-3 roky, to nejhorší období, tak 1,5 roku. Pak se začalo rozjasňovat a... Pak si jako pták Fénix zlétla z popela. Ono to nebylo takhle prudký. Nebylo to takhle prudký. Jo, bylo to postupný. Bylo to postupný. Je to tak, že vlastně ty stavy, já říkám, uvnitř vás se dala do pohybu neuvěřitelná energie. Naše životní síla kundalíny chová se někdy jako sopka, někdy nemilosrdně ničí všechno, co je kolem, ale má to odhazuje všechny prostě bloky velikou důležitost, to, co se děje právě, donutí vás to
udělat si inventuru ve skladišti života, vyrovnat se s věcma, s kterýma jste se nevyrovnali, a nejenom tohoto života. Opravdu na povrch v té době hodně vysakují věci z podvědomí, právě materiál z minulých životů. Řekla, že v této době víc a víc. To bylo hodně důležitý tohleto prožít pro mě. No. Mm-hmm. Já bych řekla, Mílo, že se nám hodně teďka otevírají minulé životy. Já si myslím, že diváky by zajímalo, jak ta regrese, jak probíhá a vlastně co tím ten člověk všechno může vyřešit. Mm. Co může zahojit, jestli je to třeba dobrý, i když jsme nemocný, nebo máme špatný vztahy, nemůžeme najít práci, cokoliv. Mm. Na mě se obrací lidi úplně s jakýmkoliv tématem. Může nejčastěji samozřejmě jsou to vztahy. To je největší lekce. Je to velké téma. To je vlastně výborná škola. Pro ty jsme tady na zemi. Takže to je samozřejmě otázka, která se objevuje nejčastěji, dají se s tím zpracovávat vztahy, ano, dají. Prakticky nezáleží na tom, s jakým tématem ten člověk přijde. Pokud teď akutně má nějaký problém, tak my můžeme udělat to, že se tomu problému začneme věnovat od toho bodu teď. To znamená, co prožívá, jak se u toho cítí, co mu to, dejme tomu, nastartovalo, ten problém, který teď zrovna aktuálně řeší, že někdy jde o nějakou konkrétní krizi a ta krize má třeba konkrétní spouštěč někde. A od tohohle materiálu, s kterým pracujeme tady v přítomnosti s tím klientem, se vlastně postupně dostáváme po časové stopě nazpátek. Takže jdete po časové línii vlastně zpátky. Tak. A tam ty nitky rozmotáváte a... Tak dá se říci, že vlastně my pracujeme v takovém lehce změněném stavu vědomí. Ano. Lidi ano. se často taky ptají, jak to probíhá ta regrese, tak jim vždycky říkám, je to velmi jednoduché, je to nehypnotická regrese. Takže vy, když se domluvíme konkrétně, jaké téma budeme zpracovávat, nemusíme vůbec tušit, co je někde v minulosti zatím. Kde je ten takzvaně nepřítel, nebo co jste tam prováděli tedy v minulém životě. My uděláme prostě jenom to, že si řekneme, dobře, tak jdeme do toho, nechte se vést, řeknu tomu člověku, a samozřejmě musí mi ten člověk důvěřovat. A být nápomocen. Mílo, mě by zajímalo, může se stát, že se to nepodaří, ta regrese? Že ten člověk samozřejmě je tak zablokovaný, nebo neumí se vlastně naladit? Samozřejmě to se stát může. Nejčastější problém je, že lidi mají nějaké konkrétní očekávání, protože si přečtou pár knížek, kde je krásně popsáno, jak regrese funguje, jaký příběhy všechny tam můžete očekávat. A realita pak je zcela jiná. A samozřejmě mají nějakou představu, jak by chtěli vidět svoje vlastní minulé životy. Ale ta vybavovací schopnost lidí je opravdu různá, je velmi individuální, velmi záleží na tom, jestli člověk má spíš formu vybavovací, ten vnitřní jakoby jazyk podvědomí, blíže nastavený k nějaké vizualizaci, to znamená, vidí docela konkrétně obrazy, vidí tam, co všechno se odehrávalo, a umí se vcítit. Další třeba takový jazyk podvědomí, který se používá v regresi, je pouhé naciťování. Někteří lidi nevidí vůbec nic a přesto mi popíší dokonalý detaily třeba ze 16. století, jak se tam tehdy vařilo. A když skončíme, tak mi řekne ten člověk, a nevadí, že jsem vůbec nic neviděl. A to byste opravdu normálně neodhadli, že on neviděl, protože on vám popíše, jaký to mělo barvy, jak to chutnalo, jak to vonělo. Každý je jinak vnímavý. Každý někdo má to silné má jasnovidectví, někdo jasnoslyšení, někdo jasnocítění. Jasnocítění, jasnohmat. A tak dále. A taky samozřejmě mnoho lidí, kteří nemají nic z toho rozvinutého, takže já pracuji s lidmi nejrůznějšími. S mými kolegy tomu říkáme i pole neorané. Čili člověk, který nemá žádnou praxi, žádnou zkušenost práci se sebou. I s takovým člověkem se dá dělat. Samozřejmě větší zážitek terapeutický asi máte s člověkem, který už je připravený, je otevřený, je zvyklý třeba meditovat léta, tak pak není žádný problém, může si dát jakýkoliv zadání, zavře oči, sám se umí uvízt do stavu změněného vědomí a otevřít si vlastně tu časovou stopu a jít kam si pomyslí. Mílo, a ty to vidíš zároveň s těmi lidmi, ten příběh, který se jim odvíjí vlastně? Ne, já to nevidím. V tom změně.
změněném? Nevidím. To nevidím určitě. Samozřejmě někdy se stane, že mě velmi rychle intuice řekne, o co tam půjde a co asi přijde. A zase samozřejmě jsou tam takzvané archetypální vzorové role lidstva v našem podvědomí otištěné. Já teda, i když vlastně 17 let dělám regrese s lidma a slyšela jsem stovky životů, příběhů různých, tak nikdy bych neřekla, že vím, že 100% existuje reinkarnace a všechno, co si moji klienti vybavili, že jsou jejich minulé životy, to určitě tak necítím. My si vlastně jsme schopni po té časové stopě najít to, co řešíme tady. V té podobě, kterou tady známe, teď je pro nás aktuálně důležitá, tak my se vlastně po té časové stopě jaksi můžeme dostat do stejného tématu někde v minulosti na časové stopě. Většinou tam to vyzní tak daleko víc dramaticky. Takže tady vám někdo vadí a tam se zjistí, že vás asi zabil. Nejčastěji vlastně na té časové stopě v minulosti řešíme otázky obětí a viníků. Jo? Je tam téma moc a bezmoc. To je vlastně takové veliké téma lidstva. A lidská zkušenost tady na Zemi se vlastně hodně pojí na tohleto téma. Když... Co se děje potom dál? Když teda vy natrefíte na ten problém, tak vy to tam změníte, nebo si to člověk musí prožít? Pracuje se s tím tak, že my vlastně potřebujeme, aby to téma, který tady ten člověk na něj narazil a není schopen se v něm nějak dobře vyvíjet, stále se mu třeba vrací nebo ho omezuje, zjistí třeba, že pořád si vybírá stejný typ partnera, nebo že mu do života chodí pořád stejný téma. Tak vlastně je potřeba podívat se, co je tam. Já vždycky lidem říkám, někde v minulosti máte zakopaný poklad. Možná se tak na první pohled netváří, ale až ho vykopeme, tak uvidíte, jaký je to poklad. Prostě co vám přinese to, že si to tam najdete. A vlastně nezáleží tolik na tom, jestli my ten poklad vykopeme tady v dětství, anebo někde 5 milionů let nazpátek. Takže nejčastěji noví klienti, kteří přichází a začínají pracovat na sobě, tak musí být připraveni na to, že první výkopy jsou v dětství. Ta naše archeologie, ta začíná zpravidla tady. Při početí nebo v prenatálním období nebo při porodu? Nebo ve všech případech? Ve všech možných stádiích příchodu sem. Samozřejmě, když to vezmeme chronologicky, tak první věc, na kterou tady narazí dušička, která se sem vtělí, tak já někdy dělám na svých i kurzíkách, kde děláme i třeba hromadnější práce, že skupina celá si někam jde, tak je navedu, ať se podívají před početí, jaká jsou duše nebo vědomí. A tam si každý tak jakoby naciťuje ten svůj potenciál. Jak krásně září. Takže, všichni krásně nezáří. Opravdu? Jo. Vydal. Někteří řeknou, hele, jako já jsem trochu takový šedivák jako, a já chci mít hlavně klid. Jo. Mě prostě jako, ať mi dají všichni pokoj. A já samozřejmě nerada rozbíjím divákům iluze, ale velice často to není tak, jak se píše jenom v těch tak pozitivních ezoterických literaturách. Velice často to vypadá tak, že my sem na Zemi chodíme z různých úrovní a jsme různě vyspělé vědomí. Takže nejsme jenom zářivá, úžasná bytůstka, ale nevadí mi, když má někdo tuhle koncepci. Samozřejmě je tam mnohokrát tahle verze. Najdete to, že ten člověk poprvé třeba sám si uvědomí tu svoji esenci, podstatu a řekne, já jsem úžasný světlo, já jsem prostě taková jiskra světla. A je to nádherný, když si aspoň tenhle ten prožitek, ten člověk odnese sebou. Už se na sebe trochu dívá jinak. A samozřejmě mnoho duší nebo vědomí přichází ze zatížeností. Přichází, už mají naloženo, jak se říká, a tuší, že tady dole to nebude vůbec jednoduchý. Takže mnoho takových vědomí vám řekne, já tam nepůjdu. Já tam prostě nejdu a nakonec je to jakoby nasaje. Někteří dokonce řekli, úplně mě tam skopli dolů na zem. To jsem zažila. Takže se vlastně ten člověk
najednou nasává do početí. Velice často je to vtipný moment. Někdy se tam samozřejmě dovíte různé pikantnosti. Ale rozhodně, co tam můžeme zjistit, je, k jakým rodičům přichází ta dušička. To znamená, velice často je tam nějaký potenciál, který ta duše přijímá ze strany rodů matky a rodů otce. Který potřebuje pro ten vývoj v tom životě. A ještě v tu chvíli už taky většinou tuší, co dostává, do čeho jde a jestli to bude fajn nebo těžký. Je taky mnoho duší pozitivních nebo vědomí pozitivních, který přichází s velkým naivním optimismem, že to bude krása. Tuší, že to nebude, ale nedovedou si to představit. Až teprve vtělení sem na zemi a první rány od života vlastně tu duši vyšokují, že si začne říkat, co se to tady děje. Takže já nerada rozbíjím úplně ty iluze, ale prostě takhle se to tam často jeví. Ano, existuje i mnoho krásných momentů, kdy nádherná čistá duše přichází s velikou láskou ke svým bližním dolu a řekne, je tam úžasná energie mojí maminky, moc se na ní těším, my jsme duše zpřízněný, už máme domluveno, že si tady spolu budeme pomáhat a tak. Těch případů je nádhera. Víc je asi těch případů, kdy opravdu... Možná je to dáno tím, že samozřejmě mě vyhledávají lidi s problémy. Ten, kdo je naprosto happy, i když já vždycky říkám, nikomu nezáviďte, nevíte, jaký zkoušky, kde ještě třeba čekají na cestě. Jo. My nikdy nevidíme, jak kdyby za tu oponu. Je to tak. Co ten člověk si má ještě prožít, to, že je v tuto chvíli happy a prostě nikdy všechno nevíte, se mu daří. Kde ty zkoušky jsou. Tak. A takže vlastně samozřejmě jsou tam krásný věmy před početím a takový základní moment, na který se naráží velice často v regresní terapii, je porodní trauma. To znamená takzvaná pomyslná brána, kterou sem projdeme na svět a oddělíme se od maminky. Velice často období prenatální, kdy je dítě ještě v mamince, tak prožívá jednotu. Prakticky, když je maminka vědomá, připravená a láskyplná, tak dítě cítí pořád ještě, že je Bůh, protože má všechno, co potřebuje, nic neřeší, necítí oddělenost, je v chráněném prostředí a cítí lásku a napojení. Ale teprve ten moment, kdy se odpojuje od matky, tak je velká životní výzva, startuje se cosi pro něj. A zase, pokud porod probíhá velmi dobře, matka je dobře fyzicky disponovaná, porod běží rychle, dítě se tam nepřidusí v porodním kanálu někde, tak vlastně se dá říci, že je to pro něj velmi dobrá zkušenost pro další život. Během našeho vlastně porodního období nebo porodní takzvané matrice se vytváří nějaký vzorec, který se vám otiskne a pak se během toho života při nějakých příležitostech přehrává z našeho podvědomí. Takže mnoho lidí vlastně netuší, co je za jejich fobiema, strachem z nějakých uzavřených malých prostor, proč se bojí výzvy, proč se bojí před zkouškama a tak. Většinou, když už mi takový klient volá, že má tohleto téma, že má tenhle problém, tak si říkám, asi budeme rodit. A na takových 80% je to porod vždycky. Takže vlastně už tam na nás čeká taková velká životní zkouška a pak samozřejmě celé naše dětství. Během dětství se vytváří mnoho různých programů. My jako děti, když sem přijdeme, tak vlastně, abychom se mohli dobře rozvíjet, tak potřebujeme přijít do stabilní, dobré rodiny, kde vás přijmou a budete mít pocit, já jsem tady správně na tom světě, mám tady svoje místo a chci si to tady nějakým způsobem jako užít. Ale málo komu se tohle podaří. Málo komu samozřejmě. A ještě je to složitější trošku, protože ono vlastně ani úplně nezáleží přesně na tom, jestli jste dostali ty nejšikovnější a nejpřipravenější rodiče. Někdy si říkám, že to dítě mělo velmi hezký podmínky a přesto si už přibralo takovou zátěž, jednak něco si přineslo svého, do toho přišla karma rodů a i takový jakoby krásný dětství, který jinak by asi dítě bez zátěže prožívalo jako idylický, si takový dítě prožije jako veliký problém a vytvoří si mnoho obranných mechanismů, protože když jste dítě, tak vlastně se dostáváte občas do situace, které nemůžete vyřešit a
někdy je tam úplně pocit, že jde o život. A vy si tam najdete nějaký způsob, jak to přežít. A ten způsob si zapamatujete. A vy ho potom automaticky opakujete v životě. V té době někdy do smrti. Už vám ale nepomáhá. Naopak vás velmi limituje. Ano, a je velmi zatěžující. Tak, tak. Takže s tím na to je i ta regrese výborná. Prostě, se potom trápíte celý život. Vybíráte si podle toho partnery, ano. Nabíháte si do různých situací v životě, komplikujete Co si život, nás, jak to jde. Tak jako magnet přitahujeme do toho života. Ano. Tak. No a když tedy ta regrese pokračuje dál do minulosti, tak většinou je to tak, že třeba na prvních sezeních to, ten člověk se tak nějak otvírá teprve. Takže skoro vždycky tuším, že první náš nepřítel, když to tak řeknu, bude máma nebo táta. Většinou je to ten, kdo byl výraznější, třeba agresivnější, nebo výrazněji nějak se prostě prosazoval, nebo víc limitoval to dítě. Ano. Ve finále to stejně skončí tím, že ještě přijde taky ten druhý. Bude muset dořešit i toho druhého, protože se na tom vlastně podíleli často oba. A člověk během té regrese začíná přijímat víc a víc odpovědnost sám za sebe. Taky samozřejmě se do ní vkládají další trošku pomocné techniky, kde se právě třeba zpracovávají témata z dětství. Hodně používám takovou techniku práce s vnitřním dítětem třeba. To je úžasná, rychlá pomoc. Když si vyřešíme nějak takto dětství, tak nás to většinou pouští dál. A to znamená, ocitne se ten člověk v nějaké roli někde v minulosti. Zase je to podle té schopnosti, jak si vybavuje. Buď je to ta vizuální verze, že řekne, nechápu to, ale teď vidím nějakou bránu, tady prostě jedu bránou a na ní visí tři lidi pověšený za krk. Jsem na koni a z toho se vlastně postupně odvine příběh nějakého velmože místního tyrana, který si tam docela užíval život a končil vlastně ne zrovna v nejlepší situaci, zabit nějak zákeřně někým, koho třeba možná i dovedeme pochopit. A tenhle člověk si pak tu zátěž odžívá dál. Někteří lidi nemají takovouhle vizualizaci a tak vlastně naciťují, takže mi řeknou, já mám takový pocit, že jsem někde na louce, nebo řekne něco se tady se mnou houpe, já nevím, kde jsem, ale jedeme přes ty pocity a postupně pochopíme, o co tam šlo a tak. Když procházíme na té časové stopě nějaký příběh, tak nejčastěji jsou tam nějaká konkrétní traumata a na nich je zafixována ta ten problém zafixován. A tak tam vlastně jde o to, abychom celý ten příběh, to téma nějak vymezili a zvědomili úplně maximálně. To znamená, opětovným procházením se nám dovybavují další a další podrobnosti. Většinou tam najdeme přesně souvislost. Já už ji tam většinou vidím hned, ale můj klient až třeba po 10. průchodu. Ne, vždycky je potřeba 10 průchodů, to je spíš výjimečné. Ale on si tam najednou začne uvědomovat, že je to úplně stejný téma, který řeší pořád tady dokola. Tam ho nevyřešil nějakým způsobem. Tam se tak, já říkám, zasekl ve vývoji. Jo. Tam si vytvořil nějaký obraný třeba program, nějaký vzdor. A má tam ještě zafixovanou velkou bolest, taky často psychickou nebo fyzickou, protože tam šlo většinou o veliké trauma nějaké, ať už v roli oběti nebo viníka. A když my s tím klientem zvědomíme dokonale tu situaci, tak tam probíhá takové takzvané jako uvolňování a ten člověk při těch průchodech nejprve tam vidí víc a víc detailů, víc a víc prožívá a když to procházíme dál a dál, tak najednou chápe souvislosti. Je to pro něj daleko přijatelnější, to, co se mu tam děje, jak se to děje. Ta duše získává nadhled a odstup, méně a méně prožívá to drama, získává ten moudrý pohled z toho, z té věčnosti, já říkám, takže si třeba kouká na to svoje drama a říká, já už tomu rozumím, já to můžu přijmout, že se mi to takhle stalo. On jak vlastně pozorovatel a pozoruje to, tak to je si myslím hodně důležitá fáze taky. Určitě to je vlastně, to je krásná věc. Je to fajn umět i v tom současném životě, ano. Hodně to pomáhá. Ano. Ale tam vlastně nejde jenom přeskočit do role pozorovatele. Já vidím někdy takový trochu nešvar, že ke mně přichází klienti od různých kartářů a jasnoviců a řeknou, tak mi paní vysvětlila, že mám tyhle problémy, protože jsem v minulém životě udělal tohle a tohle. A já říkám, pomohlo vám to?
A on říká, ne, furt mě to bolí, nebo pořád se tady s tím trápím, nevím, co s tím budu dělat. Tam totiž nejde jenom o to podívat se na to. Vy předtím musíte projít tím procesem zvědomění, který nastává víceméně tady, a procítění, který nastává tady. Takže teprve, když se propojí, já říkám tyhle dvě věci, srdce a mozek, a vy to tam uvidíte, procítíte a něco se ve vás pohne, vy můžete změnit postoj. I třeba udělat to, že už řeknete, tehdy jsem to nemohl přijmout, odnesl jsem si strašnou křivdu a ta mě zatěžovala další životy. Ale teď říkám, já to přijímám, já s tím můžu žít, já už to chápu. Tak tohle je úžasné. Slovo já přijímám je úžasné. Mm. To mám velmi silnou vibraci. To vnímám úplně, jo, mě mrazí. Mílo, takže někdy stačí jedna regrese a někdy nestačí ani tři? Tak, přesně. Je to tak? No jasně. Je to prostě daný hodně tím, co si člověk aktuálně chce řešit. Jak měl právě třeba těžký dětství, co všechno poznamenalo a tak. Takže nejčastěji na začátku musím si s lidma ujasnit, o co jim vlastně jde, a trošku je zbavit jejich iluzí, já říkám. Mluvit trošku o tom, jak v praxi se to jeví a co se dá od regrese očekávat. Většinou nakonec s každým člověkem skoro jde pracovat, i když jsou to třeba lidi, kteří jsou komplikovaní, mají třeba dokonce i nějaké poruchy osobnosti, dokonce třeba jsou i na lécích. Je to už těžší práce a určitě ji nedoporučuji začátečníkům, protože to pravděpodobně bude nad jejich síly, ale zase o to větší krása je, když se vám povede takovému klientovi pomoci, třeba i po nějaké době. Já mám opravdu veliký štěstí, že se mi klienti ozývají i po letech, dávají mi zpětnou vazbu. Hodně často je v tom od nich taková vděčnost a já ji taky cítím, protože to je fakt zázrak asistovat při zázraku. To je nádherný, Mílo. Jo, jo, je to krásný. Mm. Takže regrese prostě to je můj základní nástroj. Já k tomu samozřejmě používám ještě další takové pomocné techniky. Jedna z nich je třeba ta automatická kresba, kdy si automatickou kresbou na začátku vždycky k člověka z diagnostiku, abych viděla, jak vypadají jeho takzvané čakry, energetická centra, kde má jaký bloky. Už vím taky, kde k ním asi přišel, podle toho, na které čakře se to nachází. A takže tuším, co nás čeká potom při naší archeologii naspátek, když jdeme. A když si děláš tu automatickou kresbu, namaluje ti i přivtělené duše? Já s přivtělenýma dušema pracuju vlastně, já říkám, z donucení. Jo. Já jsem nikdy nechtěla duchařit. Měla jsem z toho teda trochu i strach, protože jsem si říkala, já je nevidím a nemůžu teda tudíž říci, jasně, je to tak, není to tak. Ale během regresí se prostě začaly ozývat z těch mých klientů, já říkám, vykukovali, mluvili na mě, ten klient se třeba úplně změnil charakterově, i třeba úplně změnil způsob vyjadřování. Hlas se mu změnil. Zjistila jsem, že na časové stopě v minulosti máme jeden příběh a dvě osoby. A ty tam spolu sehrály nějaké drama, tam se karmicky provázaly. A když se zeptám, kde je dneska ta duše, ten člověk tam z té minulosti, jak on mi klidně řekne, přes toho mého klienta jsem tady. Tak to byl první šok, který jsem tam zažila. Mílo, a co v těchto případech děláš? Jak to řešíš? Dneska už to samozřejmě není pro mě tak šokující, ale mám respekt a velkou úctu i k těmhle bytostem. Já si myslím, že je škoda na ně pohlížet jako na nějaký nepřátelé nebo prostě zbloudilce. A já vždycky říkám, je pro mě stejně hodnotná duše jako ta tvoje, která tady sedí v tomhle těle. Prostě je to bratr na cestě, má teď zrovna takovouhle roli a možná, že dlouho čekal na příležitost, aby se z tohohle pekla dostal. Takže jde vlastně o to s láskou mu pomoci. A většinou jde jenom o to zase použít nástroj regrese, to znamená, co tomuhle předcházelo, tomu stavu. Jde se naspátek, podíváme se, ta duše někde má svoji historii na časové stopě. Tam, když se to správně zpracuje, tak mi ta duše sama řekne, Mílo, já už můžu odejít.
To je krásný. A někdy mi řekne, já jdu a musím ještě ho trochu zadržet a říct, počkej broučku, tady si ještě musíme něco vyřešit, viď? Ty jsi tady s tím člověkem a musíš ještě odpuštění. Udělat nějaké věci. A tak to většinou velmi rychle proběhne a ta duše opravdu sama už cítí, že je čas. Je to moc hezký, je to i krásný, když prostě vidíte, jak se ten klient změní, když takovýhle břemeno odchází z jeho zad nebo z jeho energetického systému. Mílo, je ještě něco, co by si chtěla našim divákům říct? Poslední tak jakoby témata, které mě hodně zaujaly, se týkají umírání. A to je zase věc, která se objevuje v terapii často. Jednak se setkávám s limitně nemocnými lidmi a i třeba tuším, že asi uzdravení už není možný. Mnoho mých klientů se mnou šlo tu cestu v závěru svého života tady a jsem za to vděčná, protože i to je krása to asistovat je prostě lidem při odcházení z těla. Ten proces toho vědomého umírání je i shrnut do takových mých občasných kurzů, které dělám, které se dají využít jednak pro takový vlastní proces, protože ty transformační věci, které tady prožíváme, vlastně se týkají umření a znovu zrození. Takže my tam tak jakoby trošku na nečisto si uděláme inventuru života a zbavíme se nějakých nánosů, křivd, vin, prozkoumáme svoje touhy a hodně fajn je, že mnoho lidí, kteří se tak jakoby ocitli v nějakém takovém začarovaném kruhu, nemůžou se dostat dál, tak říkají, mě to hrozně pomohlo, že jsem se ohlídnul, já jsem to tam vyčistil nějak a najednou se mi otevřela ta budoucnost, najednou jsem se mohl jakoby vydat dál. Jo. Takže ty procesy vlastně se odrazily trošičku i do té práce skupinový, kterou občas dělám, protože nějaké ty kurzíky už pár let taky dělám a je to krása pracovat nejenom s individuálním klientem, ale se skupinou. Je to velká radost teda. Já bych řekla, že ta smrt je tady pořád ještě tabu hodně. Že mnoho lidí nechtějí o té smrti mluvit. Přitom já si myslím, že to je nádherný proces a nádherný zážitek, kdy ta duše vlastně opouští to tělo a odchází prostě k té svojí rodině. Do těch svých já většinou sfér, do těm lidem v určitou fázi, když už získám jejich důvěru, tak jim říkám, víte, samo to umírání, pokud si to správně tady dořešíte, tak je to skoro to nejkrásnější, co tady můžete prožít. A některý ty lidi to trošku šokuje, ale je to tak, já mám pár přátel, který jsem taky trošičku inspirovala, aby se věnovali umírajícím a někteří si založili takovou jakoby hospicovou péči a říkají mi, Mílo, až je to takový, že se to stydím říkat těm lidem, ale to, co já prožívám při tom odchodu některých duší, to je totální nirvána. To je takový světlo, takový mír, taková vnitřní radost. Jako. A já musím říct, že to znám, že jsem to taky takhle párkrát prožila. A právě někteří lidi, já chápu, že to téma je bolestný, protože pro člověka je to tragédie. Velice často pracuji taky v regresi s lidma, kteří nepřekonali ztrátu blízké osoby, třeba rodiče, když přijdou tragicky o děti, o jediný dítě. Já před nima hluboce se skláním před tou jejich bolestí. Že si vzali takovouhle lekci. Co prožili ano. Prostě. Takže to rozumím tomu, lekce. Proč je to téma takhle těžký. Ale musím říct, že zrovna třeba kuriozně ty kurzy vědomého umírání, my se tam hrozně nasmějeme. Takže je to takový paradox, když vy získáte ten nadhled, jo, tak se tak spoustu těch věcí najednou působí velmi vtipně. Takže vůbec to není tragédie. To je úžasný. Mílo, a co by si poradila našim divákům do života? Tak pokud naráží na nějaký problém, který se jim pořád vrací, tak je už opravdu potřeba, aby se zastavili a zkusili se podívat, co je za ním. Protože jinak pravděpodobně za pár let přijdou se stejným tématem na stejnou křižovatku. A je to zbytečné zdržení, ano, tak, je to v dnešní době. Kdy se dá ano. pracovat. Určitě velice, velice záleží na tom, aby si vybrali, když už tak nějakého terapeuta, který jim bude hodně rezonovat, kde to budou cítit srdcem dobře, že ten člověk je lidský především, že má pochopení pro cokoliv, včetně toho, že nikdo tady nejsme dokonalý prostě na zemi. Tak určitě si myslím, že má smysl, aby se člověk ptal. Dokud v něm ještě pořád jsou otázky, proč, je potřeba na ně hledat odpověď.
určitou dobu možná dojdou lidi do určitého stádia, mnoho lidí kolem mě už tam, myslím, jako došlo, nebo tak se blíží, že už nemají potřebu se takhle pořád ptát. Už jenom jsou a přijímají to, co přichází, reagují na to nějakým způsobem a rozvíjí se nějak, tvoří. Mílo, já bych na tebe měla ještě poslední otázku. Tento rok, rok 2013, jak ho cítíš, co myslíš, že přijde? Jak ho vnímáš prostě energeticky? Intuitivně. Jo, určitě. Já ho vnímám velmi dobře. To jsme dvě. Ten minulý rok byl docela náročný. I jsem to tak jako tušila. Já se vždycky ke konci roku tak jakoby trochu nacítím na to, co přichází. To, co jsem tam tak jakoby zahlídla minulý rok kolem Silvestra, se mi moc nelíbilo, jak jsem se to snažila tak jako trošku jako vylepšovat a tak jako odsunout někam, ať se tomu nemusím moc věnovat. Opravdu to bylo hodně zkoušek i musím říct v tom osobním životě. Samozřejmě pořád se nás něco týká, pořád na nás někde něco tlačí. A teď cítím, že i když momentálně je velmi dramatická situace, vidím to jako odraz ve svém životě, životech mých klientů. Většina lidí mi často zavolá, řekne, Mílo, co lidi, je to zrovna teďko tak blbý, nebo jsem to jenom já, kdo prožívá peklo. A většinou jsou to takové vlny, že opravdu zjistím, že teď zrovna je zle. Ano, takže to všichni mají paniku, je to všichni tak, se je to kránu tak. Budí vyděšený, spocený a nevědí, co bude. Tak co musím, se bude zrovna ten den musím čistit? Musím říct, že prostě teď je takové velmi dramatické období. Určitě to tak je. Předpokládám, že ještě do jara to takhle možná bude běhat ve vlnách, tak bych ráda, aby jste všichni nepanikařili. Prostě jenom jde o to tím projít. Spoustu těch věcí, které si prožijeme díky i třeba té bolesti a tak, je fajn si zvědomovat, být s nima v kontaktu. Tak, jak to přichází, tak to po chvíli odejde. Většinou jde jenom o toto nechat projít. A nedávat tam tu zbytečnou esenci energii strachu. Překonání strachu je velký téma. Já vždycky se snažím těm lidem říci, víte, strach se netýká vaší duše. Vy nejste jenom ta část, která je schopná prožít strach. To je jenom ve vrstvě našeho ega. Ale vy nejste jenom tahle vrstva. Je tam daleko více materiálu a potenciálu. A pokud se vám podaří v tu chvíli si uvědomit, tady zrovna v mém egu probíhá ta panika, to drama toho strachu, tak si od toho takhle jakoby uděláte odstup a řeknete si, fajn, tady v té vrstvě je to v pořádku. To je normální, že ego má svoje strachy a limity. A je to v pořádku. Já to můžu přijmout, že tady se to děje. Ale já se můžu taky podívat jinam. A když se jakoby ponoříte za to ego nebo do hloubky, přes srdíčko, tak vlastně najdete takové zlaté fluidum. A je to taková, já říkám, jako podzemní řeka, která má světlo. A když se vám podaří si do toho fluida se jakoby vnořit trošku, tak jste v opravdu božské esenci, tam je ta část Boha ve vás a vy najednou zjistíte, že ten strach, který vás jinak takhle jakoby stahuje a táhne někam dolů do temnoty, tak je někde úplně pryč. To drama se odehrává někde jinde. A když se ponoříte do toho božství v sobě, tak se vám děje to, že začnete cítit, jak se sklidňujete a jak zevnitř se takhle rozpínáte. Jak vlastně tady vůbec není co řešit. Tam probíhá nějaký drama, ale tady je všechno v pořádku. Tak tohle je fajn vědět. Mílo, já ti děkuju, myslím, že i za diváky, za tento radostný a povznášející rozhovor. Děkuju. Děkuju, já se trochu omlouvám za svoji upovídanost. Naschledanou. Naschledanou. Děkujeme, naschledanou.